a milá. Ano, budu vším, čím chceš, abych byla. Agáta, Agáta. Tohle jméno si pamatuj, nenávidí, miluj, se všema o mě debatuj. Podle mě ten make-up je nějaký sebevyjádření a pokud se v tom člověk cítí dobře, tak ať si dá moc. Kruhy pod očima. Téma určitě, který všechny holky zajímá. Jak je vybrat korektor, jestli je lepší ten tekutej nebo pevnej? Určitě tekutej. Jsou tam vždycky nějaký mimický vrásky, takže cokoliv hutného do tohohle okolí, tak udělá hroznou paseku. Čím zralejší pleť, tím tekutější produkt. Je opravdu strašný druhu, jakože jsou oranžový, jsou fialový, jsou do hněda. Jakou volit barvu? Já tomu říkám špinavá růžová, taková jako, že to moc neřve, lidi se toho nebojí. Trik je v tom, že to dělám všechno postupně od toho nejsvětlejšího do toho nejtmavšího. Ahoj holčičky, jelikož o svátkách chceme být všechny krásné, tak mým dnešním hostem je moje vizážistka, nejenom moje bohužel, ale Marta Šantorová. Era Johnson. Děkuju. Marta se nechce vyslovovat. Já to nechci vyslovovat. Marta, nejenom, že je to přední vizážistka, ale ještě si vzala cizince a má fakt blbý příjmení. No mohlo to být horší. Jo, to nevím. Prosím tě, Marto, koho všeho líčíš? Ježíš, tak tebe samozřejmě. Teďko nejčastěji, že líčím třeba Kamčuní Vltovou, Danu Morávkovou. Prostě různý jména. Jak jsi se k tomu dostala? No úplně omylem. Já jsem závodně tancovala. A jak jsem byla zvyklá se jako hodně líčit na ty soutěže, tak nějak jsem k tomu už měla blíž, samozřejmě jsme se i česali sami. No a potom při vejšce jsem tak nějak jako začala jakože fotomodeling dělat. Jo. Sen prostě, to mi ještě nedošlo, že mám 1,60 a úplně nemám ty rozměry. Tak ale prostě jsem se líčila na takový ty menší focení, nějaký přehlídky v Plzni, kde si cosi. A pak ty fotografové mi začaly říkat, no ale že ten make-up mám jako dobře udělaný a že jestli jim nechci nalíčit sem tam nějakou holku, no tak já jsem si začala tvořit takový jako kufříček malej růžovej, tam jsem měla pár věcí a pak se začalo rozrůstat a nabalovat a najednou jsem zjistila, že s tím živím. Vystudovanou školu vysokou máš jakou? Angličtinu, francouzštinu. Takže to vůbec make-upem nemá nic společného. Prostě když by teď někdo chtěl začít dělat vizážistku, říká se vám vizážistky, jaký je vlastně, takhle úplně mi to vysvětli, takhle, jaký je rozdíl mezi vizážistkou a maskérkou? No maskérka dělá u filmu, prostě i speciální efekty, že jo, dělá, umí třeba dost často vyrábět paruky, kdežto vizážistka spíš dělá make-up na focení, na eventy a tak. A ty jsi vizážistka? Ano. Je potřeba k tomu nějaká škola, kdyby ji někdo chtěl, nebo existuje nějaká dobrá škola? No, u nás jsou asi dva, tři instituty, školy, které se zabývají tady tím, ale není u nás vyloženě podle mě škola jako na vizážistu, maskéra, jakože studium reálný, třeba s maturitou nebo něco takového, to ještě u nás není. Jak ty jsi se dostala k tomu, že se začala líčit, strašný slovo, celebrity. Celebrity. No, asi právě přes ty fotografy, že občas jsem líčila někoho na nějaký focení a ono se jim to prostě líbilo, tak si mě potom povolali znova, když třeba někam šli na nějaký večírek a pak to viděla jejich kámoška, taky další celebrita a ta mi taky zavolala a tak se to začalo jako na sebe nabalovat, no. Do toho ty jsi ještě líčíš hodně svatby, máš vlastně svatby na rok dopředu plný. Teď ještě ne, já jsem ještě nezačala ani brát svatby na příští rok, protože jsem si potřeba od toho trošku oddechnout, protože letos to bylo strašně natřískaný ta sezona, jak vlastně díky covidu lidi přesouvali ty svatby z minulého roku na tenhle, takže prostě od pondělka do neděle pořád svatby, ale jo, je to jako velká část mojí práce, vlastně někdy od dubna do října jsem pořád na svatbách. Dokonce některé holky si dělají termíny svadeb podle tebe, kdy ty můžeš. Jako jo, pár klientek už to tak udělalo, že se opravdu zeptali, kdy mám volno a pak teprve řešili svůj jako termín. Jaký svatební make-up? Je to jiný než normální? A jsi tam třeba s těma nevěstama celý den? Tak určitě musí hodně vydržet, takže se to hodně fixuje v mezivrstvách. Všechny produkty, co používám, jsou voděodolný. Většinou je to takový romantičtější look, že jo, jako málo kdo po mně chce vyloženě, ať to tam jako napálím, všechno výrazný. To se u nás v Čechách speciálně nestává, že u nás ty ženy pořád chtějí takovou jako přirozenost větší. A samozřejmě je možnost, abych s nima byla jako po celý ten svatební den, když se mě tak objednají, tak já tam za nima běhám, všechno rovnám, opečovávám. Říká se, že ten svatební make-up, nebo koluje o tom hrozných pověr, kolik má stát svatební make-up? No to je obrovský rozpětí. Já vím, že někdo si účtuje třeba jako 20 tisíc a někdo si účtuje 2 tisíce, takže do té škály se tam jako naskládá spoustu prostě stupňů. Myslíš, že je důležitý jako na ten svatební den, aby si ty holky ten make-up nedělali sami? No,
Když je někdo jako úplně v klidu a je prostě schopný se pevnou stabilní rukou nalíčit, tak proč ne, když jakoby se tak bude cítit dobře, ale z mojí zkušenosti ty nevěsty pak už na ně dolehne ta nervozita a je jako opravdu lepší, když to dělá někdo jiný. Co je základ pro dobrý make-up? Dobrá pleť. Co dělat pro to mít dobrou pleť? Starat se o ní hezky, používat skincare určenou na míru. Je důležitý dost často, aby to opravdu vybral odborník, což já třeba nejsem. Já nejsem vystudovaná kosmetička, takže nerada tady v tomhle s tom lidem radím. Ale prostě investovat to, zajít třeba do salonu, který pracuje s nějakou kosmetikou, která je mi sympatická, oni mi to vyberou na míru a pak to pravidelně používat. Říká se, že i jídlo docela má nějaký jako vliv na tu pleť. Je to tak? Samozřejmě, že když vím, že mi dráždí čokoláda, tak... Co by se mělo dělat předtím, než si vůbec začnu nanášet make-up? Jsou nějaký kroky pro to, aby ten make-up tam třeba jako líp držel? No tak snažit se tu, aby držel, tak nemůžu ten make-up dávat na úplně třeba olej na té pleti. Musí to být všechno vsáklý, veškerá ta skincare. Takže když se na krému, tak mám počkat. No, záleží, kolik toho tam dáš. Když je tam jenom malá vrstvička, tak můžeš hned, protože on ten make-up se zase líp roztírá, když to dáváš na trošku takovou tu zahydratovanou pleť, ale prostě nesmím tam mít tunu oleje a pak si na to začít dávat make-up, tak to mi poleze dolů. Pak samozřejmě existují fixátory, ale není to takový zázrak, že bych to jako na konci zalakovala a ono se to jako ani nehne. Ale je prostě důležitý něco pod tím mít. Určitě, jako v žádném případě nedávat make-up na suchou pleť. Spousta žen v Čechách to řeší, že se toho make-upu jako bojí, že si neumí vybrat ten odstín, tak si dává jenom pudr na suchou pleť, což taky není dobrý, protože ten pudrový produkt vlastně zvýrazní každou nedokonalost vrásku. A když mám suchou pleť a ještě si na to tam suchý pudr, tak je to ještě horší výsledek. Ale spousta žen mám pocit, že se cítí líp. Já nemusím používat make-up, já používám jenom pudr, já to nepotřebuju. Tak ale ono zase ten make-up vlastně chrání tu pleť před nějakými vnějšími vlivy, takže ono to není zas nic škodlivého vlastně pro tu pleť. No, to by mě zajímalo, mě moje máma vždycky říkala, když jsem byla mladší, nedávej si make-up, budeš z toho mít akné. No jo, ale tak když jste byli mladší, tak byly ještě jiný produkty, že ono to jde strašně jako dopředu. Že neškodí to? Ne, naopak spousta těch make-upů třeba obsahuje i SPF faktor, takže opravdu tu pleť chrání. Samozřejmě musím to dobře odlíčit, že jo. To jako, když to tam pak nechám přes noc, tak to samozřejmě nikomu nepomůže. Prosím tě, nejčastější dotaz na Instagramu, co ty dostáváš určitě, i co já jsem se ptala na tebe na svém Instagramu, tak je, jak si vybrat správné číslo make-upu. No, tak číslo asi ne. Nebo druh, nebo... Když si vybírám make-up, tak se musím zamyslet nad tím, co od něj očekávám. Pokud chci jenom lehce sjednotit barvu pleti, tak si vyberu nějaký lehonký, tekutý, hydratační make-up, který nemá nějaký velký krytí. Pokud naopak chci takovou tu úplně vydokonalenou pleťovku bez jakýkoliv jako nedostatku, tak si vemu nějaký hodně krycí. To jsou takový základní. Pokud mám samozřejmě suchou pleť, tak si vyberu spíš nějaký hydratační make-up s nějakým rozjasňujícím efektem. Naopak, když mám masnou, tak s nějakým jakoby matujícím finishem. To jsou takový základní. No a pak se musím jako vlastně podívat na svůj podtón pleti, což u nás většina lidí neumí právě na sobě určit, ale jako z mojí zkušenosti spousta lidí má spíš ten podtón do žluta, ale neví to. A kupují si takový ty trošku narůžovělý make-upy, což jim potom zoxiduje a pak je to takový to oranžový. Takže když se vybírám make-up, tak se ho musím na sobě... Musím si ho na sobě vyzkoušet po nějakou delší dobu, takže každá parfumérie, každý jako specializovaný tady prodejce na tohle by měl být schopný vám dát vzoreček a vlastně ten make-up odnesete domů, vyzkouší to, co to dělá člověk po několik dní, jestli se to nějak neflekatí na ty pleti a potom teprve je dobrý se ho pořídit. A zkoušet make-up jako na ruce, na krku, teda já jsem tohle by mě s tím vzorečkem nenapadlo, že si ho vlastně vezmu domů trochu a doma si to vyzkouším v klidu. A kde vyzkouším i různý světla. Tak ty nakupuješ na internetu, že na taky. A blbě. Ne, já nakupuju, co mi řekneš ty. Ale kdo nemá Martu, tak jako já. Nepište jí všichni, to ona by se zabila. Jo, prosím vás, to mi nepište. Ať vám poradím číslo make-upu, to se takhle na dálku nedá. Každopádně make-up se zkouší tady na hraně vlastně brady, aby přecházel na ten krk jako plynule a nebyl tam vidět ten rozdíl. Aby tady nebyla taková ta pěkná oranžová jako čára. Prosím tě, my teď rovnou půjdeme na to, protože tady máme dneska tři holčičky ode mě z Instagramu, který chtějí zažít to, když se jich dotknou ruce Marty.
Holčičky, tak jako první make-up bude, máme tady holčičku Magdu, která na sobě nemá vůbec nic. Magda je trošku nervózní, že jsi odlíčená v televizi. Jsi krásná. Děkuju moc. I odlíčená. Děkuju. A Marta ukáže vlastně takový úplně základní make-up. Mm-hmm, takovou jako rychlovku, co udělat, když nemá moc času, ale aby to člověka jako vypěknilo. Tak. Vypěknilo. Rychlovku takovou. Taková rychlovka, takže na to budeme používat... Začínám tady takovým jako právě lehonkým make-upem, teď si ho zkouším právě tak, jak jsem říkala, na tu hranici, jestli mi to pěkně splývá a splývá. Potom předtím už jsem teda aplikovala krém, to už jsem tady neukazovala. A teď teda... Teď určitě, co bude holky zajímat, jestli roznášet make-up houbičkou, štětcem, rukou... To víc mě variantně nenapadá. Co komu vyhovuje, ona samozřejmě třeba ten štětec má takovej dokonalejší finish, bych řekla. Udělá s tím prostě člověk takový pěknější výsledek. Ale já na sebe to, když už tak to rozmažu rukama. Podle mě je to nejrychlejší a ty ruce to zase tak jako pěkně prohřejou. A člověk toho spotřebuje taky míň toho produktu, když to roztírá rukama, protože mu to nevsákne do té houbičky nebo do toho štětce. Je pravda, že ty štětce musíte pak furt prát. No to a... i ty houbičky, že jo, což spousta lidí jako zapomíná. A ty se neperou úplně snadno, že jo. Jak často by se měly mejt tyhle věci? No, tak já je samozřejmě peru jako každý den. My normální. A tak jako aspoň jednou za týden by to chtělo. Samozřejmě nemusí to být nějaký speciální ultra složitý procesy. Stačí prostě mýdlem je vyprat nebo šamponem. Nic náročného. A sušit nějak speciálně, vymačkat z nich tu vodu, že jo? Vymačkat třeba... papírovou utěrkou a pak důležitý nesušit je takhle postavený, ale položit je takhle třeba přes hranu stolu, protože když je budu sušit takhle postavený, tak mi zateče ta voda do toho lepidla v těch chlupech a oni začnou pelichat. To děláš. A já jsem si koupila teďkom takový stojánek na to, že když si je vyperu, tak je takhle krásně postavím. Mm-hmm. Dobrý, tak to nedělejte, ani já to dělat nebudu. Prosím tě, make-up teda dává všude i na krk. Ty jsi mi říkala jednou, já tady budu říkat triky, co ty jsi mi říkala, no. Že ho mám jako vklepávat, aby se do té kůže víc dostal. Je to tak? Ano, určitě ty pohyby jsou takový, jako že to zatlaču a dělám takový jako malý kroužky. Třeba. No mě ten štětec vyhovuje víc, že to nedělá jako fleky mě. Určitě. Kruhy pod očima. To je téma určitě, který všechny holky zajímá. Jak je vybrat korektor, jestli je lepší tenhle tekutej nebo pevnej? Určitě tekutej, protože to okolí je tak jemňonký, je tam slabá kůžička, jsou tam vždycky nějaký mimický vrásky, takže cokoliv hutného do tohohle okolí, tak udělá hroznou paseku. Takže čím zralejší pleť, tím tekutější produkt. Jo. Já si tady v tomhle případě, kdy tady ty kruhy pod očima máme trošičku do fialová, beru korektor, který má lehce teplý meruňkový podton a on je krásně zneutralizuje a nemusí se tam dát tu na toho produktu. Když bych tam rovnou dala něco hrozně světlounkýho, tak to zešedne. Takže takhle... Takže bych měla mít jako víc druhů korektoru po ty oči? No... Třeba tyhle z ty kruhy jdou krásně zakryty jenom jedním korektorem a už to tam víc dávat nemusím. Takže záleží na intenzitě, na tmavosti. Pokud jsou fakt hodně tmavý, tak to chce třeba první dát ten meruňkový, pak ještě to prosvětlit víc. Když jsme u těch kruhů pod očima, samozřejmě, co ženy hodně trápí, což si tady na Magdě neukážem, jsou pigmentové skvrny. To by se mohlo ukázat na mě, kdyby se odlíčila, ale to nechcete vidět. Jak zakrývat pigmentové skvrny? Takovýmhle korektorem nebo něčím jiným? Klidně a ještě víc do oranžova, protože ty pigmentové skvrny jsou ještě jakoby tmavší a hnědější a já je potřebuju prvně zneutralizovat něčím do oranžova. Já to někdy dělám na tobě, že vemu trošku ještě oranžové rtěnky a přimíchám si do toho korektoru, tím to jakoby zneutralizuju a potom dávám make-up. Takže fakt oranžovou. Jo. Magdo, jak se cítíte? Už je to lepší, když máte make-up? Jo, už se to zlepšuje. Kolik času vytrávíte líčením, Magdo? Já skoro žádný, protože moje maximum, co já dokážu, tak že si na sebe hodím něco, co mi to všechno zakryje, řasenku a odcházím, takže. Co si myslím, že je případ jako většiny žen. Mm-hmm. A tak já vlastně něco takového tady vytvářím. Jo, takovej...
rychlo make-up pro všechny, co nemají na to moc času. Já teď dávám ten korektor, co jsem dávala pod oči, tak ho dávám i na víčka. Oni, když se trošku prosvětlí a sjednotí, tak to oko vypadá potom takový odpočatější a vyspalejší. A co mám dělat, aby, zase budu říkat svoje problémy, já se naučím líčit, pak už tě nebudu potřebovat nikdy. No to je super. Odpočineš. Aby se mi ty, protože já když si dám ten make-up jako na ty víčka, tak se mi to tak jako srazí třeba za 2 hodiny, že to mám prostě jako... No tak pokud se ti tohle děje, tak se ti ty víčka víc mastí a pak je lepší používat bázi pod oční stíny, která obsahuje vosk a ona vlastně jako blokuje tu mastnotu ze spoda, aby se jako nedostala nahoru. Magdo, jestli máte nějaký dotaz taky na Martu, tak se klidně můžete ptát. Dobře. No, teď za mě další důležitá věc, co pro obličej jako udělá hodně, je tvářenka. Takže já použiju nějakou krémovou. Já ráda pracuji s krémovými produktami, protože se líp zapracují do pleti a vypadají přirozeněji. Dobře, a u tvářenek, kdybyste takhle mohla mi to půjčit na vteřinku, já takhle ukážu na kameru, je opravdu strašný druhu, jakože jsou oranžový, jsou fialový, jsou do hněda. Jakou volit barvu? Pokud nevím, tak je ideální taková jako, já tomu říkám špinavá růžová, taková jako, že to moc neřve a lidi se toho nebojí. A je to takový na jistotu, že to jako do té pleti dodá tu šťávu, ale není to jako žádná pecka. Když prostě nevím, tak prostě takovou jako stlumenou starorůžovou, ta prospěje každému. Ladí se nějak tvářenky podle třeba barvy vlasů, nebo to je blbost? Spíš jako co prospěje pleti, ale ono skoro každá tvářenka té pleti udělá jako dobrou službu, pokud nešáhnu po nějaký úplně cihlový, terakota, hnědý prostě, tak to je spíš už jako na nějaký trošku konturování, ale pokud řeším tvářenku, tak prostě šáhnout po něčem zářivým, šťavnatým trošku. Takže když právě si děláme tenhle rychlo make-up, tak bychom kromě make-upu a řasenky neměli zapomínat asi ano, na tu tvářenku. Ano, protože já vlastně tím make-upem trošičku jako tu pleť udělám takovou jednolitou a seberu tomu nějakou dimenzi jinou, tak tou tvářenkou já to trošičku zase tady rozsvítím. On člověk prostě bez ní vypadá mrtvolně, podle mě. Jaký je rozdíl mezi touhle mastnou tvářenkou a pudrovou? No tak asi hlavní, že lidi se těch krémových bojí. No já jo, třeba no. Ale za mě se prostě s nima líp pracuje a vlastně vám ji nahradí i rtěnka. Stačí, když si prostě trošičku rtěnky máznete na hřbet ruky a naberete to tím štětečkem, tak se to krásně zapracuje. Že potom to vlastně vypadá, že ta barva jako vychází z té pleti a ne, že tam sedí jako nějaký pudrový produkt za mě. Dávám ji vždycky ještě trošičku na bradu. Ono se to potom vybalancuje takový jako trojúhelníček v obličeji. No. A do vlasů se nedává, to si tam dávám jenom já, no? Dobře. Až za uši. Já si myslím, že u té tvářenky, ale je taky problém, nebo když to vidím na těch mladých holkách, že oni jako když už si dají, tak si dají jako strašně moc, že by... No, tak... Všeho s mírou. Podle mě ten make-up je nějaký sebevyjádření a pokud se v tom člověk cítí dobře, tak ať si dá moc. Jako každému tak, jak prostě se v tom cítí dobře. Teď používáme sypký pudr, zajímalo by mě rozdíl mezi sypkým a kompaktním pudrem, což je... Já skoro ty kompaktní nepoužívám. Tady to... Vypadá jako takhle, takový ten tvrdý, jo. Když si myslím. No tak hlavně... Je to kompaktní. Tohle se nesype. Ten je prostě tuhej. Ale tohle je ještě takzvaný transparentní pudr fixační, který jednak mi ten make-up zmatní a taky zafixuje. A jeho výhoda je to, že nemá žádný pigment, takže mi nezmění barvu toho líčení. Takže tenhle bílej můžu používat jak v létě na opálenou pleť, tak v zimě, když jsem bílá. A zmatňuju s ním vlastně jenom tu takovou tu T-zónu pod očima, střed čela, bradu. Nepudruju celý obličej, za mě je to zbytečný. Já mám ráda, když ta pleť má trošku nějaký přirozený lesk, protože pak vypadá tak jako svěží za mě. Kde se dá koupit takovýhle kompaktní pudr? I v drogerii, všude. Takže půjdu po bílém. Jo, a to je transparentní, ne kompaktní. Jo, tak, transparentní. Tak, další věc, co jako já vždycky tak lehce... doplním je obočí a je to jenom takových pár jako tahů tou tuškou vlastně. Nemusím se zabývat tím, že bych vykreslovala nějaký speciální tvar, spíš jenom ho jako zahustím. Jaký jsou trendy v obočí teďkon? No teďkon je trend takový to vyčesaný nahoru, taková, jakože někdy si i lidi dělají takovou tu laminaci, jak je to až přilepený na tom čele. A jak se to dělá? Protože to se dá dělat určitě i po nějakých, jako když si to chce někdo vyzkoušet. Určitě na to existuje nějaký fígl si to navoskovat. No tak třeba obyčejným mýdlem,
když na ní nastříkám trošku i vodu stačí a vlastně to naberu tím kartáčkem a začešu to do toho, tak ono to udělá stejný efekt. To ženská ušetří. No. Ideálně je teda průhledný mýdlo, nějaký glycerinový, protože když dám bílý, tak mi tam zůstanou jako bílý cucky. No a jdeme na řasenku. To by mě zajímalo, jestli se teda můžu zeptat. No, určitě. Co se týká třeba řasenky. A kdy se malují spodní řasy a kdy jenom vrchní? Protože někdo říká se, že když máte jakoby vrchní i spodní namalovaný, že to oko je zavřený nebo otevřený, tak je ještě takový... Já zastávám opět názor, že na to není nějaký ultra pravidlo. Někdo tvrdí, že když se malují spodní řasy, že to člověka ostaršuje. Já si myslím, že to naopak to oko otvírá, takže... Někdy záleží na luku. Když třeba dělám jenom horní linku a chci to oko takový jako protaženější nahoru, tak udělám jenom horní řasy. Když to oko chci jako rozvírat a dělám třeba kouřovky, tak udělám horní i spodní. Ale není na to nějaká jako poučka, že takhle a jinak ne. Co udělat s tím, aby nám nevysychaly řasenky hrozně rychle? Ona jako, myslím, že jako doba, kdy můžu používat jinou řasenku, je snad měsíc. Správně, nebo tak nějak, jako je to hrozně krátká doba, že to člověka překvapí. Takže vlastně to, že vysychá, už jako je znamení, že už se má pořídit prostě nová. Ale to, co dělám, že do toho občas stříknu, třeba MAC má takový ten Fix Plus, takový ten fixační hydratační sprejček, tak ten se dá stříknout i do řasenky a on zase to trošku prodlouží tu její životnost. Třeba co se týká make-upu, který prostě si teda myslím, že taky spousta holek si nehlídá expirační dobu. No. Protože ono taky asi ten make-up ani ta rtěnka nevydrží celý život, že jo? No, jako ne, no. Tak jako třeba u toho make-upu, když se zkazí, tak to člověk fakt pozná. To prostě změní konzistenci, začne to být takový zdrclý, začne to vydávat nějaký divný pachy, takže to si myslím, že člověk jako snadno pozná, že se mu zkazil make-up. Dá se třeba make-up uchovávat v ledničce? Určitě, určitě. Správně by člověk měl mít třeba dva odstíny make-upu na léto a na zimu, protože samozřejmě nemáme celý rok jednu barvu obličeje, takže když je léto, tak si strčí ten zimní do ledničky, aby se nám neskazil. To mě nikdy nenapadlo. Taky ne. Co se ještě strká do ledničky? Kromě masa, rtěnky? Rtěnky asi ne, protože ty jsou taky voskový, že by stuhly moc. Takže tady uděláme horní, dolní. Jo, když jsme u těch řas. Spousta z nás se nám děje, že se nám na tom dělají ty cucky na těch řasách. Když si to nařasíme, můžeme, jak to z toho dostat? Pročesávat to kartáčkem? No tak mít ještě jeden prostě suchý kartáček a tak to pročísnout. A jak se vrství správně řasenka? No, je důležitý vždycky nasadit i takhle ke kořínkům řas, pak s tím zahýbat a táhnout nahoru. Že spousta lidí dělá tu chybu, že jako netrpělivá a dělá takový ty hysterický pohyby prostě. Jste ukázala ještě jednou, takhle zblízka. Vlastně jako nasadím, zahýbu a táhnu pomalinku nahoru a ono mi to jednak ty řasy pročesává a odděluje. A taky mi to natáčí nahoru, že oni potom vlastně vypadají delší, protože se zvednou hezky už od samého začátku nahoru. Kleštičky ano nebo ne? No, já je používám nerada. Protože oni mi třeba smažou linku, kterou jsem si tam vytvořila, tak když tam dá kleštičky, tak se mi to zase umázne. Není to pro ty řasy nic jako prospěšného to používat pravidelně, když je to jednou za čas, tak OK, ale já s nima moc nepracuju teda. Tak teď se dívat nahoru. Tak tohle je opravdu takový jakoby rychlej look, ale přitom ti to Magdo moc sluší, který by každá žena, i když bude mít 8 dětí, mohla zvládnout. Já jsem se třeba v autobuse. No, ty se líčíš i za jízdy, ne? Já se líčím, no to neříkejme. Na červený jsem myslela. Na červený si lepím řasy. Za jízdy si dělám večerní make-up a taky to pak podle toho vypadá. Tak. Tam dáme nějakou rtěničku. Teď je doba zima, pusy nám vysychají. No. Máme vyschlý já, i ty. I já. A ne tolik, ale jsou nějaký masky třeba takhle na ty pusy? Hele, jako jsou, ale já jsem prostě ještě nenašla nic, co by mě jako úplně spasilo. Podle mě, jak je suchý vzduch v místnostech, tak ty prostě vysychají, ať tam patlám, co tam patlám. Takže jako... Já fakt, že balzám mám vždycky v kapse a vždycky z toho aspoň přejedu. Já to taky natírám furt a stejně prostě s tím bojuju. Takže žádný trik není. Já mám jediný trik a to je, že já si to občas si udělám takovou jako medovou kašičku, med s olivovým olejem. Trošku to smrdí. No. A to si dám jako na tu pusu a to mi fakt jako ty
když už to mám úplně popraskaný, jako to mi trošku pomůže, ale jinak jsem taky nenašla. Ty skraby je dobrý si dělat po těch právě matných rtěnkách třeba? No určitě, tak jako když odstraníš tady ty šupinky, tak to těm rtům pomůže. Ale když už jsou tam takový ty velký suchý místa, tak už ani ten skrab to jako nezachrání. Tak já teď ještě dávám takovou lehonkou krémovou rtěnku. Právě když jsou ty rty takhle vyschlý, tak není vhodný používat takový ty dlouho držící zasychací, který to ještě zvýrazní. Takže já používám teď takovou lehonkou krémovou texturu a hodně svěží barvičku. Takže vlastně tenhle make-up jsme udělali ze třech produktů. Řasenka, tvářenka, make-up rtěnka. A ještě korektor pod oči. No. A korektor. A vlastně ještě obočí, takže zase. Dobrý, ale to je takový základ, co by každá žena doma měla mít. Ano, ano, je to tak. Tak, já poprosím, abyste ukázali Magdu v celé kráse zblízka. Úplně rychlej make-up a my jdeme na další. Mm-hmm. Moc krát děkuju. Ráda se stala. Moc děkuji, Magdo, ty si tady klidně posaď do křesla, můžeš se koukat. A poprosíme další. Holčičky, jako druhý make-up tady máme další holčičku Milenu. Ahoj. Ahoj, já jsem moc ráda, že jsi přišla mezi nás a budeme si ukazovat černou linku a červenou pusu. Což je tak... Hnědou linku. Hnědou linku a červenou pusu, což je taková věc, která je vlastně hrozně moderní teďko. Je to tak, Marti? Mm-hmm. Určitě, to je taková, ani bych řekla, že moderní, spíše taková stálice v make-upu. No ale linka to je jako velký problém. Mhm. Právě dneska si ukážem takovou, kterou zvládne úplně každý a je hrozně, vlastně, že každému oku prospěje. Že když se s tím někdo pere, tak tahle linka jde vždycky. To jsem zvědavá. Jak Mileno, ty se moc líčíš často sama. Co všechno doma máš za šminky? Ty máš tenhle základ, co měla Magda? Co má na sobě Magda? Základ určitě mám. Otázka je, jestli ho člověk správně používá, že jo? A s tou zralou pletí už je to problém, protože všechno má tendenci zalézat do pórů a do vrásek. Tak to je komplikace u nás, takže musím vždycky opatrně se všem. Prosím, zavřít. Tak, Marti, jak na zralou pleť? Jak nanášet make-up? Jako aby hodně hydratovat a používat lehký produkty. Klidně jakoby můžou se navrstvit, ale nic jako hutného. Tady jsme se právě bavili, že Mileně někdo doporučil takový ten úplně nejvíc hutný krycí make-up, co je u nás na trhu, pro její suchou, zralější pleť, což je úplně prostě nevhodná záležitost. Protože... Takže se bála používat make-up, protože vůbec prostě netušila, že i to jde nějak jinak. Tak je asi pravda, že vlastně, když je zralější pleť, že tam už nejsou takový aknozní problémy, jestli jsem to řekla nejsou, správně. Nejsou. Takže to nemusí být tak krytý. Přesně tak. Přesně tak. Stačí nám jako menší krytí a pokud je někde potřeba větší, tak to stačí třeba korektorem pořešit. Kouknu před sebe. Tak ještě. A co se týká péče pro tu zralejší pleť, hydratace si říkala a jak často by třeba ženy měly chodit na kosmetiku, aby... Vůbec? Nechodím vůbec. Tak to neříkej. Já myslím, že žena by měla chodit aspoň minimálně dvakrát za rok. Já si myslím, že když cítíš, že to potřebuješ, tak jako se chodí klidně každý měsíc. A když cítíš, že to jako nepotřebuješ, tak prostě nechodíš vůbec. Je to jako jednoduchý. Ale třeba jako nějaký domácí peeling tý pleti celkově. Určitě. To je zavřítá exfoliace u té suché pleti. Musí být teda dobře zvolená, protože když si pořídím nějaký peeling, který má takový ty částečky, kterými dřou, tak ty pleti neprospějí. Takže chce to dobře zvolit a chce to tady ty produkty opravdu konzultovat s odborníkem. Nenakupovat to jen tak, jakože to někdo používá, tak já to budu používat taky. Takže teď jsme si asi dali pudr pouze na té zónu. Mm-hmm, to jsem vůbec neviděla, že by se to nemělo dávat po celém obličeji. Taky jsi spudrovala celý obličej? Vždycky. Já taky vždycky. Tak zrovna třeba tady do televize ti pudru celý obličej. Já to jo, ale já i doma jsem si pudrovala celý obličej vždycky. Není to potřeba, no. No. Je pravda, že když se jako dívám, tak ta pleť opravdu tady jako vypadá, že je živá, živější. Prosím tě, ořezávátko, to přišlo spousta dotazů od holčiček na Instagramu. Kde koupit správné ořezávátko na tušku? A je pravda, že i já jsem se tě na to minulý týden ptala. No, tak já prostě vás používám úplně obyčejný z drogérie Essence asi za 30 korun a je strašně super, takže... A prý ho použijí všechny vizážisty. Jo, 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 a ještě takže... takový oranžový a to je taky výborný. Jo, tak protože s normálními ořezávátkama od dětí na pastelky, co používám, já to fakt nejde. Tak. No a teď jdem teda na tu linku.
linku. Já mám měkkou gelovou tušku. To je důležité, nedělat to nějakou suchou, která mi bude jako dřít do oka. A já tu linku aplikuju. Teď, když se koukej se dolů, prosím tě. Já tu linku budu aplikovat takhle ze spoda do řas. Fakt detail tady, poprosím. A to si zvládne člověk udělat i sám. Jo, určitě. Takže vlastně na spodní hranu o píčka. Tak jako do těch kořínků řas a ze spoda. Jo? A když se teď koukneme, jaký to udělá obrovský rozdíl pro to oko, že se zvýrazní ta linie řas, ale nezmenším si to oko a nezměním si ten tvar. To je super. Zvlášť takhle pro světlovlasí lidi, co mají i světlonký ty řasy, tak to je takový super triček, že oni se vlastně ty řasy mnohem zahustí víc. A jak dlouho tam vydrží takováhle linka v tom oku? No, tím, že já ji nedávám do toho mokrýho, ale dávám ji opravdu do těch řas ještě pořád na to víčko, tak tam vydrží celý den. Aha, aha. To je super, to vypadá fakt hezky. No. Dáme si rovnou řasenku. Zvlášť, když třeba si děláme výrazný rty, tak nemusíme na to oko už tolik tlačit, takže dolů se dívat, tak tahle ten typ linky je úplně dostačující. Třeba. Takže platí furt ten trend, že buď tmavý oči, nebo tak světlá je to takový pusa, nějaký jako, že už zlatý pravidlo, ale opět někdo unese prostě full glam, velký oči, velká pusa. A nám tady není 18 nikomu. No, tak. Ne, že si myslím, že jako u těch mladších holek, kdo... Ano. Je to, asi ty si můžou dovolit cokoliv. Tak samozřejmě, že ta mladší pleť jako je milosrdnější k výstřelkům. A ještě právě mě jako napadá otázka, že čím jsme starší, pardon, jakože teď jsme v tom věku, tak nejsme my dvě nejmladší tady. Že vlastně čím méně, tím líp. Tak... Ano, rozhodně třeba... Pokud si to děláme sami. Taková jako černá tuška kolem celého oka dámě ve věku 60 let neprospěje. Tolik nám není. No ale jako jo, přeháním teďkon, že prostě samozřejmě je lepší trošku zjemňovat, ubírat s věkem. No a teď vlastně máme jen tak lehce zvýrazněné oko a jdeme na rty. Tak a teď budeme dávat teda... Jenom setřu balzám, který jsme tam měli, aby se nám ty rty zahydratovaly. Protože sice v každém časopise vám píšou, že si musíte dát pod rtěnku balzám, ale když to budete dávat přímo na ten balzám, tak vám ta rtěnka sleze asi tak za 3 vteřiny. Takže to plať mi, teda tu pusu mít opravdu vysušenou, jo? Než... No, ne vysušenou, ale jakoby odstraněný v tu chvíli ten balzámek. A druhý rtěnek jsou matný, lesklý. Ježišmarja, toho je. Já si myslím, že jsou jenom dva, matný a lesklý. No to jsou polomatný, pololesklý, jsou různá intenzita barvy. No a my jdem teď dělat červenou rtěnku, takže já šáhnu po jako ultra pigmentovaný rtěnce matný. Má se, protože to spousta lidí dělá, že předtím teda ještě než tady malovat tu pusu, tak si celou zapudruje. No, někdy se to dělá, když používám nějakou krémovější, klouzavější, aby mi líp držela. Aha. Ale tyhle rtěnky třeba ty drží sami o sobě, takže to není potřeba. I několik dnů. No, tak když ji neodlíčím, tak možná i jo. Čím dostávat tyhle hodně intenzivní rtěnky jako z pusy? Olejovým odličovačem. A pokud nemám, tak i klidně olivovým olejem z kuchyně. Co se týká kontury, konturovací tušky, mně přijde, že už se to v dnešní době jako vůbec... No, oni se naopak vrátili teďkon, protože jsou v trendu takový ty 90s lips, jakože taková ta hodně tmavá konturka hnědá a světlejší střed, takže v tomhle smyslu se ty konturky vrátily dost. Ale pokud používám takovouhle rtěnku, která vlastně zaschne a drží a nikam necestuje, tak už není potřeba ta konturka. Já si myslím, že u té rtěnky, obzvlášť když chceme nějaký takovýhle výrazný barvy, že tam už opravdu by se mělo investovat do nějaký značky, do nějaký kvality, jestli to říkám správně. No, já si myslím, že i v drogerce jsou docela jako... Tak to řekni nějaký typy klidně. Třeba od Dermacolu takový ty rtěnky, že to má z jedné strany lesk a z druhé strany tu barvu, tak ty drží super. Ale jinak ty používáš od Meku. Tady to je od Meku. Já mám prostě ráda tady to baru, to je taková jako... Tu Dermacol jsem si koupila a to je dobrá. Ta drží. No. A nebo ještě Maybelline má takový ty... Jo, ty mám taky, no. No, to taky... Takže nejseš typ vizážistky, co by řekla, že jako to říkají kadeřnice, že drogerie je smrad. No, to není pravda, no. V tom make-upu se tam dá fakt pořídit spousta super věcí. A je třeba i nějaký jako make-up, který bys řekla, nebo značku make-upu, co se dá právě koupit takhle v drogerii, protože přece jenom tyhle make-upový prodejny nejsou po celé České republice.
Tak třeba L'Oréal má, myslím si, že je dobrý výběr odstínu. Tam u té drogerky já mám největší problém s tím, že oni jsou dost často právě do růžova a najít takový nějaký ten žlutější podtón je dost náročný, ale zrovna ten L'Oréal to má, anebo Bourjois taky má fajn. Prvně slíčila Magdu, teď Milenu, říkala si barvy make-upu do růžova nebo do žluta, že jsou ty dva typy. Mm-hmm. Holky, jsou teda jaký barvy, aby jsme si to třeba jako dokázali uvědomit? Nebo se k tomu přirovnat. Tak tady Mili má trošičku ten podtón i do růžova, takže já jsem to tam míchala společně. Takže takový neutrálnější jsem pak zvolila, aby ve výsledku se trošku ta červenost té pleti zneutralizovala. A Magda do žluta. Magda byla do žluta. Jo. A já jsem? Jseš taky do žluta. Do žluta. Tak jenom, abyste si tak jako holky měli představu o tom, jak ty pleti... Platí ono se jako říká taková poučka, že když se člověk koukne tady na svoje žíly a má je převážně jenom zelený, tak má ten potom do žluta. Pokud tam má nějaký mix i s fialovým, tak je neutrální a pokud má jenom fialový, tak je jako víc do růžova. Studený potom. Otevřít? No. Ještě tam mám ty kérky a nejde vidět, si našla nějakou nemoc ještě. No a tady k té rtěnce teda, když chce člověk dosáhnout jakoby nějakého precizního výsledku, tak je lepší to nanášet takhle štětečkem zvlášť, jak to tady dělám právě, protože pak se hezky dají ty okraje udělat přesný. Tenhle look se dá použít vlastně i na vánoční večírek. Je to takovej rychlej, když úplně nestíháte a přitom je efektní, jak máte tu červenou tenku, je to tak, že jo. Důležitý je, co teda jsem chtěla apelovat na všechny ženy, aby se podívali na zuby, než odcházejí, když si dávají tu červenou tenku, protože je to opravdu častý. Mm-hmm. To je krásný. Se nevidíš, ale je to krásný. A my jdeme teď, tohle je hotový, a my jdeme teď na kouřovky. Tak a myslím si, že úplně make-up, který holky nejvíc zajímá, jsou kouřový oči. Máme tady Teresku, ahoj. Ahoj. A zase Martu. Zase jsem tu. Zase seš tu, ty seš tu furt. Prosím mě, kouřový oči, proč to tak všechny holky chtějí? No tak protože to je něco takového výrazného, co většina lidí se neumí udělat, že jo. Uh-huh. Tak já udělám takový hrozně jednoduchý a vlastně ten základní trik v tom je, že nezačít rovnou tou nejtmavší barvou. Já začínám takovouhle nějakou světle hnědou, řekneme tomu třeba velbloudí srst, takový odstín, jo. A začnu s tím takhle vykreslovat ten oblouk toho oka. To je takový základní krok. A pak budu teprve přidávat ty tmavší barvy. Protože když člověk šáhne po ty nejtmavší ze začátku, tak mu to může nadělat fleky a už to potom jde těžce rozstínovat. Komu všemu jdou kouřový oči? Úplně všem. Jenom záleží na, třeba na barevnosti, na intenzitě. Jako kouřovky ne vždycky musí být černý. Já tady třeba tady budu dělat hnědý, protože tady máme takovou krásnou zlatavou pěhatou pleť, tak k tomu nebudu dělat úplně černý pandy. Ale uděláme takový hnědější. Takže první krok opravdu si nanáším nějakým větším chlupatým štětcem takhle do toho obloučku tu středně hnědou barvu, aby mi to vytvořilo takový přechod přirozený. Je to pravda, že u těch kouřovek platí pravidlo jako, že světlý koutek a světlej vnitřní koutek a tmavej tady. Ano, ano. Na krajích. Ano. Už něco víš. Už jsem to okoukala za ty léta. Prosím tě, určitě co bude holky zajímat, protože ty máš spoustu štěců. Kde jsou nejlepší tyhle štěce koupit? Objednat nebo jakou značku? Tak já používám ráda štěce Hakuro, který mají přírodní ty štětiny a někdy mix s umělýma. Vlastně záleží, na co to chci použít. Pokud je to štětec určený na pudrový produkty, tak když použijete štětec z přírodní chlupu, tak to z toho míň práší. Jo, takže to je takový základní. Teď já vlastně tady s tou světlejší hnědou jdu i ze spoda. To je ta sama, co si dávala nahoru. Je to úplně ta sama a koukat před sebe. A prostě, když se dějí ty kouřovky, mají se ty, protože třeba holky, když to neumějí, tak ten make-up by si měli dávat potom, až to si udělají ty oči, pak odlíčit. To je dobrá poznámka, ano. Když prostě si člověk není jistý, některý stíny totiž třeba práší víc a pak to padá pod to oko, takže je lepší si první udělat ty oči, potom to zamést, odlíčit všechno, co opadalo a potom teprve si dělat make-up, zavřít. A teď kondu s takovou nějakou tmavší hnědou, třeba taková jako mléčná čokoláda nebo až hořká. Oni ale většinou na ty kouřovky, ty paletky jsou tak jako rozdělený, že i v těch drogériích. Ale někdy se v tom lidi hrozně jako ztrácí, že jak je tato jako moc až těch odstínů, tak prostě nevíš, jo. A ono stačí vlastně i jako 3-2 odstíny, že není potřeba toho tolik. No a teď já aplikuju ten hnědý stín takhle do půlky třeba toho bíčka. Jakoby části. Přes ten světlej, jo? I trošku přes ten světlej, no. A spíš to tak jako zatlačuju tu barvu, že ne úplně
nekroužím tím štětcem, nejezdím nějak jako nějaký dramatický pohyby, nedělám, protože to právě potom způsobuje to, že to padá do okolí. Otevřít. K tomuhle se hodí i linka. Určitě, určitě. Přes ty kouřovky. 100%. No a třeba, když já se to dám takhle hodně, jak pak si to upravím? Třeba existuje nějaké pravidlo, že opravdu by mě ty stíny měly končit tak? Můžu ti končit klidně za ušima, když se rozhodne, že to tak chceš. Tak to bych nechtěla teda. Nahoru. To je prostě jenom o odvaze, kam jako člověk si to prostě vytáhne to oko. Před sebe se dívat. Co je důležitý, tak jako u toho líčení se líčit na dobrým světle, protože když tohle budete dělat v nějaký tmavý koupelně, tak to uděláte ještě tmavší, než to jako prostě je potřeba. Takže denní světlo je úplně váš jako nejlepší kamarád na. Všimla jsem si, že každý ten štětec jako oklepeš. Ano. Oklepáš proto, aby to nespadalo po ty oči. Přesně tak. Pak je dobrý vždycky mít ještě jeden úplně jako čistý a vždycky ty okraje tak jako přejet a ono se vám to zase tak pěkně rozstínuje, rozblendí. Jako aby se to spojilo dohromady ty dva odstíny. Mm-hmm. No taky pravda, že tohle už je takový jako složitější, ale... No ale pracuju zatím se dvouma stínama, jo, takže žádný dva stíny a dva štětce zatím. No. Počítám jí to, tři. Ty pak ukážem. A já vlastně jenom tak jako lehce ty stíny takhle vyháním směrem šikmo nahoru. Protože to vlastně... Aby se nám otevřelo to oko? Vždycky to tomu obličeji prospěje všechno směřovat šikmo nahoru, protože s věkem všechno padá dolů. Což tady u tohle jako mladého obličeje se to ještě neděje, ale... No a pokud tam chci dostat třeba i něco jako třpitivého, trošku lesklého, tak je to ideální normálně takhle prstem, protože to nejlíp přenesu. No, dám tam trošku takovou jako zlatavou. A to dávám do vnitřního? Dávám to tak jako do středu... A dovnitř. Vlastně... Takže nevadí vůbec to dělat takhle tím prstem, jo? Ne, naopak ty lesklý věci opravdu se nejlíp na naši prstem. Prostě, co jsem viděla moc krát, že ty holky si to lesklý dají na to celý oko a pak vypadá, že jsou oteklý. No, je to lepší jenom do toho středu a hlavně vlastně, já sem ještě přidám jeden, na tom nejvyšším místě, kde se láme to víčko, tak tam vlastně ten lesklý stín udělá tu jako největší službu. No je to krásný. Děkuji. Takový jako přirozený. Máš nějaký dotaz na Martu, klidně se zeptej. Já jsem se chtěla zeptat, jaký sérum na řasy. Jo. Může. Sérum na řasy, kdyby to holčičky, ale asi všechny holčičky, co si na nás koukají, tak sérum na řasy používají. Těch je několik druhů, ale Marta nějaký doporučuje a má moc hezký řasy, takže... Právě. Já používám sérum Magic Lashes od firmy SA3 Cosmetic. Kdo by jako se chtěl nějak na to podívat, tak já na to na Instagramu mám přímo tam ve výběrech uložený veškerý informace, jak to nanášet, jak to používat. Prosím tě, ještě určitě řekni tvůj Instagram, protože spousta holčiček by chtělo nebo bude chtít mít nějaký dotazy, ale kde ty máš i nějaký svoje tipy, tak jak seš na Instagramu? No, jako Marta Rajonson, Rajo Hrnson, ale když napíšete i tu tady Šantorovou... Tady bude dole titulek, nebo ji uvidíte u mě na Instagramu. Když napíšete i to Šantorová, tak to, mě to pořád podle mě najde. Takže dali jsme si ještě třpytky teda úplně takový jako výrazný doprostřed oka. Mm-hmm. A teď poslední věc je, že uděláme... Takhle tu tuštičku trošičku zavřít. A výhoda té tušky je to, že je taková milosrdnější k chybám. A dá se i jako rozmazat, když někdo prostě není v té lince úplně zdatný, tak prostě pak veme nějaký takovýhle ploší štěteček a ještě takhle ten okraj jde rozstínovat a pak není vidět... Že každá nějaká jinak, chyba. Jinak tlustá. Na stranu se prosím podívat. Není to příjemný a zavřít. No, když ale někdo používá ty gelový fixy, což se hodně používá jakoby na tu linku, který ale strašně vysychají, nemáš na to nějaký trik. A nebo když ji někdo při tom dávání do toho víčka jako mechanicky poruší, tak ty jsi mi prozradila trik. Na to mám videíčko na Instagramu právě. Ale jde to jenom s takovýma těmi fixikama, které jsou z chloupku, že to není taková ta... jako taková ta pěnový hrot, ale je to z takových chloupečku, tak pak stačí uvařit vodu a na chvíli to ponořit do vařící vody a oni z ty chloupky zase vrátí zpátky do původního tvaru. Já myslím, že spousta triků na make-upy a na různý rady na líčení najdete u Marty na Instagramu. A teď opět děláme ještě tu tušku. A teď ale dělám černou, protože kouřovky, takže to chci trošku výraznější.
No, tak tohle už je opravdu k vánočnímu stromečku nebo na Silvestra. Otevřít? To ti teda nevydrží, zavřít? Jsem ti chtěla říct. Zavřít? Můžeš to doma pak vyzkoušet. Zavřít, prosím. A fakt trik je v tom, že to dělám všechno postupně od toho nejsvětlejšího do toho nejtmavšího. Pak prostě je to jako úspěch zaručen. To jdu se dívat? Tak přidat se dá vždycky, že jo, se říká. Přesně. Ale já myslím, že už ty černý oči, jako úplně černý, že to se taky nosilo dřív. A ty to miluješ? No já jo. Prostě někde budeš inspiraci takhle na make-upy. Je někdo, koho by se mohli sledovat takhle ze zahraničních celebrit, kdo to opravdu umí? Já miluju vizážistku Nikki Wolf, Nikki Makeup. Tak ta je pro mě jako styl líčení, který prostě je top. Ona dělá hodně linky a takový hodně ženský líčení. Tak nahoru. Tak a teď už se akorát si teda se znova udělají kruhy pod očima, protože... No já jsem tady ťupla trošičku tu tušku, takže si beru trošku korektoru a tím to jako vygumuju. No to jo, ale stejně, když si to dělám jako doma, napadá mi to tam, tak to jako opráším a přidělám si znova kruhy pod očima, aby to bylo čistý. Mm-hmm. My už jsme to vlastně měli předpřipravený, takže my už tam ty kruhy máme zakrytý a oni tam zase žádný jako mega kruhy nebyly. Tady třeba u slečny, nebo u paní nevím, u slečny, tak jsem nedala vůbec make-up, protože ta pleť je tak krásná, že jsem jí dala jenom korektor na pár místeček a vůbec jsem vlastně na celý obličej make-up nedávala. A ještě teda zvýrazním oko tady tou vnitřní linku. Když se dává tato vnitřní linka do oka, nezúží to ty oči? Zúží, ale my tady máme hodně velký, takže si to můžeme dovolit. Takže ale nemůže si to dovolit každý tohle. Nemůže si to dovolit každý, přesně tak. Tak a dáme řasenku a luk je hotový. Není. A ještě tak jako tady ťupnu takhle hnědou tušku, aby to vytvořilo přechod. A do toho oka je lepší dávat černou nebo hnědou? No to jako, já jsem použila tu černou i nahoru, tak proto jsem ji dala i do toho oka. A je nějaký tip na to, aby nám to tam v tom boku aspoň chvilku vydrželo? No, jako úplně nejvíc drží gelová linka, která je třeba voděodolná, ale občas to může pálit, takže to není úplně nejideálnější dolů se dívat, ale to mám zkušenost jako i svojí, že když si to tam dám, tak to mi tam drží nejlíp. Protože je pravda, jako, že tohle se prostě pak musí předělávat, no. No, ale ta gelová linka nebo gelová tuška, prostě ty tam drží víc, takový ty voděodolné. Jsem třeba vůbec nevěděla, že existují gelové tušky. Jsou taky měkčí, prostě je to něco jako kajalová tuška a jsou většinou voděodolný a vlastně, když by, jakože hodně rychle zasychají ty gelové tušky často, že když bych jich chtěla po 5 minutách začít stínovat, tak už to nejde. A nahoru se dívat? Je vidět, že ty řasy opravdu horní a spodní děláš zatím u všech luků. Mně se to taky víc líbí, že to oko je takový celý. Jo, jo, já to mám ráda. Já mám ráda mrkačky prostě. A první se líčit horní nebo spodní řasy? Já si to dělám sama. Já si dělám to, že si udělám horní, pak jdu na spodní a pak si přidávám ještě jednu vrstvu na horní. Ona mezi tím ta horní vrstva tak jako trošku uschne a líp se to vrství. A zase se podívat dolů. Právě u toho vrstvení jako si myslím, že vzniká spousta problémů, takže je dobrý mezi těma vrstvama prostě si na to mít trochu víc no, času. No, proto já jsem fanoušek tady těch řasenek, který mají takový ty pichlákový kartáčky silikonový, protože ty pořád pročesávají a neslepují ty řasy k sobě. Ale spousta lidí se jich bojí, protože to vypadá trošku jako děsivý nástroj, mučící. Tak dneska jsme si ukázali 3 druhy make-upů, tohle jsou kouřovky, tohle je takovej naturální, je to naturální tak? Naturální look. Je to naturální, ne? No, taky přirozený. Přirozený, dobře. A tohle, mně teda tohle přijde takový jako nejvíc jako fashion. Mhm. Ten poslední. Je to tak. Holčičky, když budete mít jakýkoliv dotaz, tak můžete napsat Martě na Instagram a zkoušejte to, že jo, doma. Ličte se. Každá nalíčená žena je hezčí než odlíčená. To je opravdu rozum moudro nakonec. Dne. Moudro dne. Ahoj. Drzá, prostá, sexy a milá. Ano, budu vším, čím chceš.